Dobrý den. Vzhledem k tomu, že se nemůžeme dostavit přímo k vám, dovolte mi, abychom vám představili naši krásnou Masarykovu střední školu zemědělskou a vyšší odbornou školu v Opavě a přiblížili vám možnosti, které vám nabízí. Tahle škola uprostřed parku na okraji města Opavy vznikla v roce 1920 a v roce 2020 oslavila 100 let svého vzniku. Je to krásná škola v těsném sousedství školního statku a výzkumné stanice zemědělské, škola, která se stala neformálním centrem celoživotního vzdělávání, škola, která uspořádává mimořádné akce pro veřejnost, škola, která je 100% naplněna i přes demografický pokles. Dovolte nám tedy, abychom vám představili jednotlivé obory, které vám nabízíme. Jedná se o dva obory učební, tedy obory tříleté, zakončené výučním listem, a sice obor zemědělec, farmář a zahradník. Dále to jsou tři maturitní obory, tedy obory čtyřleté, zakončené maturitní zkouškou, a to obor chemikoperátor, agropodnikání a přírodovědné liceum. Dále vám však nabízíme také pokračování ve studiu na naší škole. Po vyučení, po získání výučního listu, můžete dále pokračovat ve dvou letech oboru podnikání a získat dále maturitní zkoušku. Po maturitní zkoušce můžete naopak pokračovat ve studiu vyšší odborné školy, regionální politika zemědělství a venkova a získat titul diplomovaný specialista. Je to tedy kompletní vzdělávací nabídka v oblasti zemědělství, zahradnictví, v oblasti přírodovědné, které vám umožňuje získat různé stupně vzdělání, být při vzdělání úspěšný a chodit do školy rádi. Teď vám pustíme krátké video, které jsme si o škole natočili, abychom vám školu přiblížili v živém podání a poté se vrátíme, abychom vám představili jednotlivé obory. Thank you.
vám představím naše učební obory. Prvním učebním oborem je obor Zemědělec Farmář. Tento obor je velmi oblíben, několik let po sobě máme plnou naplněnost. Otevíráme dvě třídy po 24 žácích. Velkými plusy tohoto oboru jsou řidičská oprávnění na automobil, nákladní automobil, traktor, povolení na sklízecí mlátičku a na vysokozdvižný vozík. Výuka probíhá týden praxe a týden teoretické vyučování. Praktická výuka probíhá v okolí školní budovy v mechanizační hale a taktéž na nedalekém školním statku. Za poslední roky škola se vybavila nejmodernější technikou pro výuku, novými traktory, novými stroji a vše s tím souvisí. Tento obor, opakuju, je velmi oblíben a přijďte se podívat na neotevřených dveří, ať se podíváte na techniku, s kterou se budete učit. Druhý učební obor je obor zahradnice. Je to učební obor s výučním listem. Otevíráme vždy jednu třídu po 24 žácích. Bonusy tohoto oboru jsou získání řidičského oprávnění na traktor anebo na osobní automobil. Taktéž velkou výhodou je možnost získání krajského stipendia až ve výši 5000 Kč po celou dobu studia. Výuka probíhá týden praxe a týden teoretické vyučování. Praktická výuka probíhá především v nově postavených foliovnicích, které škola pořídila před několika lety. Další naše maturitní obory vám představí můj kolega. Já bych vám rád představil maturitní obory. První z oborů, který vám představíme, je obor chemik operátor. Je to obor, který otevíráme pro 30 studentů. Zájem o tento obor je dlouhodobě velmi vysoký, proto si můžeme dovolit říci, že je to obor výběrový. Výhodou tohoto oboru je skvělá uplatnitelnost na trhu práce v případě, že obor úspěšně dokončíte. Samozřejmě je nutné, abyste měli velice kladný vztah chemii. Kromě chemie je velice vyžadovaná i angličtina. Spolupracujeme velice úzce s firmou Teva Czech Industries, která sídlí v nedálekém Komárově a kde naši studenti od druhého ročníku vykonávají praxe. Přivydělat si můžete například tím, že budete skvělými studenty, protože Teva nabízí 5000 stipendium za splnění jejich podmínek. Velikou šancí, jak si prohlédnout přímo pracoviště v Tevě, je možnost navštívit den otevřených dveří v training centru, kde naši studenti vykonávají praxi a bude to konkrétně 11. listopadu od 15 do 17 hodin. Kromě oboru chemik operátor nabízíme i další obory, takový tradiční obor agropodnikání. Opět otevíráme třídu pro 30 studentů, je to ten nejstarší obor, který na této škole je. Výhodou je získání řidičských oprávnění na traktor a na osobní auto v rámci studia. Velice úspěšně spolupracujeme s přilehlými zemědělskými podniky, nejvíce však se školním statkem. Pro studenty je jedním z největších lákadel, kromě zahraniční praxe, i vlastní jezdecký oddíl, který sídlí na školním statku a kde máme několik koní připravených speciálně pro naše studenty. Poslední obor, který nabízíme z maturitních, je obor přírodovědné liceum. Je to obor čistě teoretický, opět otevíráme třídu pro 30 studentů a je to jakési gymnázium se zaměřením na přírodní vědy. Je to, jak jsem řekl, čistě teoretické studium, nicméně vynahrazujeme ho skvělými laboratorními podmínkami, které na naší škole máme. Nabízíme opět vynikající možnost vycestovat do zahraničí, různé exkurze a spolupracujeme s prestižními vysokými školami. Jednou z nich je třeba Univerzita Palackého či Univerzita Mendelova v Brně. Kromě těchto oborů budeme nabízet i, jak už pan ředitel na začátku zmiňoval, obory nástavbové, obor pro vyšeobornou školu. Nicméně o tom už více pan ředitel. Takže tady krásně vidíte, jak celé vzdělávání vám naše škola nabízí. Máme dva učební obory a po nich nástavbové studium podnikání. Máme tři maturitní obory a po nich je možné studovat vyšší odbornou školu, regionální politika, zemědělství a venkova. V případě, že budete chtít obor změnit, je jednoduché přestoupit v rámci oboru a studovat tak, abyste při studiu byli úspěšní. Dále vám nabízíme
ubytování na našem domově mládeže, který je v krásném prostředí nedaleko školy a je nově zrekonstruován. Rovněž máme vlastní školní jídelnu, která poskytuje celodenní stravování, sportoviště, to je venkovní sportoviště, tak vnitřní, kdy máme tělocvičny, horolezeckou stěnu a posilovnu. Škola je umístěná v krásném prostředí. Je umístěna v těsné blízkosti školního statku a obklopuje ji vzdělávací školní park. Máme bohatou spolupráci s podniky a s firmami v okolí a celkově máme navázáno 55 smluvních podniků ke spolupráci na celoživotním vzdělávání. Máme taky další benefit. Máme nadstandardní vybavení pro všechny obory, a to jak vybavení traktory a závěsnou technikou, které jsou opravdu nejmodernější v rámci oborů v České republice, tak vybavení počítačovými technologiemi, laboratorní vybavení, máme dvě chemické laboratoře, biologickou, fyzikální laboratoř, máme vlastní školní statek, jezdecký oddíl a naši žáci absolvují množství mezinárodních výměn. Aktivně máme 5 projektů typu Erasmus+, kterými mohou vycestovat do zahraničí, a to jak do Evropy, tak do celého světa. Kromě toho máme vlastní knihovnu s 15 000 svazky, máme vlastní zahrady, foliovníky, dílny a to tak, že jsou opravdu moderně vybaveny a doplňují krásné prostředí školy i touhle moderní technologií. Kromě toho pořádáme pro veřejnost velké akce. Můžeme zmínit akce typu Dny mláďat, advent na zemědělské škole, které každoročně nabízí zábavu a vzdělání pro mnoho tisíc lidí. Není neběžné, že akce navštíví kolem 10 000 návštěvníků během 2 dnů. Jsme škola, která získala ocenění Ekologická škola v Moravskoslezském kraji a jsme aktivním držitelem tohoto titulu. Chtěl bych také zmínit, že naši žáci jsou při studiu velmi úspěšní. Tady vidíte poslední 4 roky, kdy naši žáci se dostali mezi 25 oceněných ze 45 žáků v rámci žáků středních škol v Moravskoslezském kraji. Je to za jejich vzdělávací, sportovní a odborné aktivity. V rámci projektu Excelence středních škol se umisťujeme každoročně v první desítce v Moravskoslezském kraji. A v rámci středoškolské odborné činnosti naši žáci každoročně postupují do celostátních kol. Rádi bychom vám nabídli prohlídku školy osobně. Přijďte se k nám podívat na dny otevřených dveří 9. listopadu, 9. prosince od 16 hodin, anebo 9. ledna od 10 hodin, to je sobota, protože naši žáci běžně dojíždějí do školy až ze 100-kilometrových vzdáleností. Pokud vám tyto dny nevyhovují, přijďte se na naši krásnou školu podívat kdykoliv. Těšíme se s vámi na shledanou a než se úplně rozloučíme, chtěli bychom vám promítnout krátké video o školním statku, které jsme si sami natočili. Je pojato humorně a s nadsázkou a budeme rádi, pokud se do školy přijdete podívat, případně pokud se stanete našimi žáky či studenty. Na viděnou v naší krásné škole.